dalšího videa a dneska bude další video. Dneska to bude video z Counter-Strike a nejsem tady sám, jsem tady so. Honzo, čau. Nebo novis. Takže jo, a dneska si dáme Wingmany. A jo, jsou tady. Mají se dobře, jsem se trošku. O, já je takový bordo. Trošku agy budu mít a trošku na si koupím kevlara. Aj, tam je, tam pozor. Ne, pozor. Dole. No, tam. Nevadí. Teď už se může kupovat. Plácačku. A je to. Až to jsou. Taky plácačku. A on taky plácačku. Všichni plácačky. Kam půjdeš, hej? On to. Nem. Když tak bys mohl chvíli jít nahoru, tam s vypen, nebo já nevím s tím. Bylo s tím scoutem, nebo co to je. Nevím. Máš pak. Za tebou. A dobrý. Čekaj, ne. Pojď sem. Oba. A da. A mě bizona, tyba. S pásačkou. Tam takový mikrolag, jenom přijde. Na tom monitoru. Jenže taky ta grafika, no. Jako je to rozmazaný, ale tak co se dá dělat. Díko. Nechoď tam. Jo, pozor. O, AKčko. Ček, já obejdu. Nice. Hezky. Nějaká rychlá hra mě přijde. Bizona. S Bizonem už až tak nehrou mě přijde. Dáme si M-ku. Hej, uděláme tu taktiku, že tady budeme kempit. I tam je tam, nice. No a tady máš AKčku, já si koupím bytku. Hej, tak to, mám M-ku. Hej, tak já se tam čupnu, jo, tak a ty tam... Sejdi ho. Jak? Vem si ho. O, je to hezký. M-ku si můžeme koupit kdykoliv. Je to hezký skin. Nice. Jde. Tady, jak jsou tam? Drop. U toho smoku, no. Játrový krlíček. Tunel nejde, ten druhý. Ty pozice teďka až tak neznám. Hezký skin. Čas hraj. Já ti řeknu. Až to tam nejde. Je tam. Má drohu. Ne, pojď. Tyhle ty... Co má. Chcípáci! Jo, má horší. Ho, molotov zdarma, nice. Diffuse kit.
Tomem jste vyhrál ten kompe? On nevyhrál, protože tam byli rusáci, kteří strašně řvali do miku. Už nejde. Čekaj, já tady budu. Oba dole. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? Jsem trošku propadl. To je celá s tou klávesnicí. Čekej. Aha, jej. Pozor. Tu měl ještě many. Nice. 3 kila. Škoda. Já jsem stejně jak to šla. Já se Egem to nejde dát. Si trošku nakoupím. Po tady, nebo to je jedno. No tak jdeme. Čekaj tady dole volkem. A já ti dělám zase to, jo? No to jak můžu vidět. A tak. Tak jo. Sedm na to. Aj. Pozor. Granát to byl. A mamo, co to je? Ne. Odkud? Kam kde je? Záda. Nejde. Tak vpravo, vlevo. Za tebou. Nevadí. Já jsem HPček. To nevadí. No ty doby, až budu mít lepší komplo, tak budu dát globálka, teďka budu dát asi jedna šestky spíš. No tak tam běž. To nějak zvládneš, tam tě tam dám na dů, aby si mysleli. Čekej. Oba. Jdem to AKáčko. Jde ti, zleva, tam. Až, mám to mě rychlejší, myslím. Tam.
to měl nechat spíš. A kačko jsem. A už tam nechal, už tudy má. My jsme ji načít zespu. Se o ní mysleli. Tam hodím decoy, tady. Tady ne, tam nechoď, neházej. Ajejejeje. Ne! Ty vole, takový kousek. Ne, škoda. Ach, kup si něco, meka. Meka. Tak jo. Ty vole, jestli... Ne! Čekaj, jestli se trošku opozděl. Opatrně, opatrně. Čekaj. Ha, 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 ha. Oh, co má. Oh, to se bere. Teď to dáme, jo? Obchází, slyšel jsem. Oj. Oba dva tam jsou. Jeden vpravo. Vpravo. A ty vole. Vadí. Teď to dáme. A mě auga. Roky. Tak já je tak... Vtom. Si zkusím zjíbit svýho bizona. Oh, nice. Takže jo, my asi teďka uděláme střih a asi si uvidím u dalšího kola. Takže jo, takže jsme tady zase v další hře a doufám, že ještě teďka vyhrajem. No, jsou to trošku lepší hráči. Takže opatrně. Ne. Pěkně, mám to z USPčku. Pak, nemůžu. Má potřebu many. To je jedno. Si kup něco, ne? Je to jaký Tom T. Crew, jaký YouTuber prej, takže je zajímavý. To podívej, on natáčí PS-ku. No tak to je docela náhoda. Ajajajajaj. Kde jsou? Pozor. A ne, je tam je. Oba dva za baralami. No. Fuck to jo, kolik to je za rank ty? Dobrej docela. 20, to. Kolik má nahráno? Už hrajem. 250 hodin, ty vole. To není moc. A tak. A co si to mám, ty? Já mám víc, kámo. Kolik? Okej. 400. A pojď, jejeje. Pojď rotej. Jo, jdeme. Já to seru, já tam jdu. Ajajajajaj. A jde na plantu. Ajajaj, je tam. Na plantu, no. Tam ne, no tady, nahoře. Mně sedí strašně prk. Má hlavu. Můžeš plantnout, no to je. No i.
jako nejsou špatný, ten Tom Tykru není špatný, ale ten druhý mě přijde, že trošku je jako. Jako není, ale trošku tam to občas je, občas ne. Okej, počkej, běž. Oba dva. Ne, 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 oba. Dole jeden. Nice. Si u MPčko. Čekaj, to našlu. No, to je jedno. What the fuck? Už zase to ptaj, ty vole. A jej, to zada. Nice. Až pak po videu můžu jít na TS-ku. Ty vole. Ale vadí. Já tam jdu nahoru. Běž na Bčko. Tak to je dobré. A jo. Takže jo. Já dobrý, no. Je počkáme. Bah, to je zbraň. Nahoře jeden. Čestý, počkám. Teď si tak dobře jako neví. Ten dobře nekontroloval ty strany. Jako... Máš hacky? Co tě ptá Honzo? Jsem dolů. A pozor! A ještě jeden ton na sebe. Nevadí. No. Děkuji,
Nahoře. Nice. Chceš to dáme, počkup. Kupala taky. Si kupuju. Chceš tryhardy, jo? Je tam vlevo. Teď. Vlevo. Nevadí. Nevadí. Tum, teď to vyhraju. Jo, teď to dáme, ale hej. Wall bench uděláme si krásně. A tu se už teďka trošku rozjeli, mě přijde. Nice. No a myslím, že jo, že se to musí teďka ukončit, protože to jsme měli asi dva viny. Takže jo, takže pokud se vám tady to video líbilo a si udělal vlášť, tak zatím čau.